Víte, co je v životě nejlepší? Že jde udělat rage quit. Život je jako série Twilight. Hlavně lída vám permanentně pije krev a celý to stojí za starou Bellu. Jednou jsem jedné dívce řekl, že bych jí chtěl dát svoje srdce. Ona mě nechala zapsat na seznam dárců orgánů. Došlo mi, že 8. Proč ty ho teď si vůbec posloucháme? Vždyť na nás míří pistoli! To je jediný místo, že v pořádku, když jsou věci v hajzlu. Jak na to můžeš vůbec zapomenout?